Takže ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme tady opět na serveru Kostičky. Je to pár dní, co jsme otevřeli server a já bych chtěl tímhletím začít novou sérii ze survivalu, takže jdeme na to. 3, 2, 1, natáčej, teď. Takže já jsem vám tady právě střihnul záběry, co jsme natočili, když jsme začínali, když jsme si dělali věci, těžili jsme a tak. A teďka jsme opět na spavnu. Jako v předchozím videu jsem vlastně dělal ukázku tady toho spavnu, takže si to určitě nenechte ujít a podívejte se, protože tam plním i quest průvodce, což je vlastně první quest, který by měl každý hráč splnit. A jakmile splníte quest průvodce, tak se můžete teleportovat do questové vesnice. Si sundám ten štít, tak. Tady jsme v questové vesnici. No, a tady jsou teda vlastně questeři. Já už mám vlastně hodně questů rozdělaných. Tady mám vlastně obchodníka, stavitele, dřevorubce, kováře a farmáře. Vždycky mám teda zatím ten první quest, ještě jsem jim toho spoustu nedonesl. Někde mám teprve první stage, někde mám asi druhou. A postupně to teda zkouším plnit, protože jsou za to super odměny. Hlavně třeba teda dolary, ale taky potom, když splníte všechny tyhle ty questy, co tu jsou, na tom levelu 1, čili vždycky rybář 1, horník 1 a tak dále, tak si potom můžete splnit starostu, ten je tady, a starosta vám potom dá speciální odměnu. No a potom hodně dlouhodobě, jakmile splníte questy jako horník 5, obchodník, ten má teda jenom jeden level, potom samozřejmě třeba rybář 5 a tak dále, jakmile splníte vždycky ten největší, to největší číslo od toho questu, tak si potom můžete někde najít mistra řemesel a ten potom udělá úplně speciální quest a dá vám úplně neskutečnou odměnu. Ale vlastně jenom chci ukázat toto. Tady je potom quest Tulák. Již brzy questová příběhová linie. Takže to se určitě máte na co těšit. Připravili jsme si pro vás questovou linii, která vlastně má několik kapitol. Každá kapitola se bude otevírat pravděpodobně po týdnu, to si ještě rozmyslíme. A již brzy se to teda otevře. A vždycky to bude mít vlastně teda kapitolu, která obsahuje hlavní a vedlejší questy, poklady, nějaký hádanky a tak dále. Je tam toho fakt jako hodně. A teď se teda portneme domů. No, takže my jsme si právě udělali 4 rezidence tady na ostrově. A udělal jsem si tady i set home. A líbilo se nám právě, že tady jsou ty houbičky. Tady máme potom nějaký základní farmy. Tady jsem udělal kurník, i když samozřejmě tam nechodí, že jo. A tady je potom farma stará nahoře. Asi jste možná jako už viděli ty záběry, co jsem tady dával. Já teď ještě úplně nevím, jak to sestříhám, jak ji použiju. Ale půjdeme dál. Tady máme teda vlastně takový základní sklad. Hodně teda děláme custom jídlo. Takže vlastně tady máme to normální jídlo. A potom tadyhle s pomocí Cooking Station a pomocí
Josh's Cookbook a tak dále, tak tady máme speciální vaření jídel. Tady máme nějaký sušenky z berísek, ty jsou vlastně super, protože jinak ty berísky jsou úplně k ničemu. To se ani jako jíst nedá, ale ty sušenky, tak je to docela snadný recept, jak si udělat z těch berísek lepší jídlo. Máme tady donuty, rotten stew a spoustu dalších, tady máme vlastně fruit salát a tak dále. A tady máme potom čestku speciálně na čajíčky, protože chceme udělat čajovnu, takže budeme chodit do čajky, takzvaně. Děláme čajovnu. Když tady půjdeme dolů, tak tady to byla původně cesta do dolu, tam když se to prokope, tak to pokračuje. Tady jsem vlastně včera asi půl dne stavil takhle farmy. Je to teda poloautomatická farma, jakmile to vyroste, přijdu, zmáčknu tlačítko, sklidí se to vodou, že jo. I ty mi přijedou, dá do čestek a potom to teda samozřejmě ale musím zasadit ručně, takže přemýšlím, že si asi dám kit farmáře nebo jobsku farmáře na to. Protože mám vlastně teďka horníka, dobrodruha a dřevorubce. Tady máme potom automatickou farmu na sugarcany, docela dobře to funguje. Máme to tady asi 3 dny. A tady když potom půjdeme dolů, tady je nether portál. A tady máme potom farmu na ovečky. Teda funguje docela dobře, ale pravděpodobně to ještě udělám větší, protože jako 2 ovečky jsou málo. Trvá to strašně dlouho, no a tady je potom automatická farma na bambus, ta taky myslím funguje docela dobře. Jo, ta je tady od včera, tak. No a aby to nebylo jenom, že tady budu kecat a ukazovat, co je na serveru, co jsem postavil a tak dále, tak teď se budeme podívat na projekt, co jsme chtěli tady v survivalu rozjet. Už dlouho jsem to chtěl vlastně stavět, původně teda v kreativu, ale nakonec se to hodilo, že jsme si chtěli vlastně zahrát survival, takže hrajeme teda vlastně survival jako vedlejší k tomu, že se staráme o server a já už jsem tady připravil krajinu, zase bylo to třeba práce na půl dne, prostě hrozný jako všechno to, jak to trvá oproti kreativu, že jo, takže jsem to tady vlastně musel oddělat ty houbičky, zarovnal jsem to tady a tak a pak jsem už postavil půdorys toho domu, který budeme vlastně stavět, já jsem to ani neříkal teďka, co je ten projekt, takže budeme stavět takovou moderní vilu, takže já jsem tady připravil půdorys z kalcitu, protože se mi to líbilo, že ten barák bude vlastně taky bílej, takže mi to přišlo takový tematický, no. A teďka teda postupně budeme asi v těchto těch dalších dílech stavět tenhle ten dům, vždycky tam možná hodím nějaký sestřih stěžení, kácení, něco takového. Jo, takže to jsou takhle plány, uvidíme, co z toho vyjde. A tady máme vlastně takhle 4 resky. Pak třeba můžu v dalších dílech ukázat, jaký jsou tady VIP výhody postupně, něco ukázat, že jo. Nebo jak se třeba vytváří rezidence. Jo, cokoliv byste chtěli vidět, jak tady funguje, tak můžu potom do videa dát. Takže určitě můžete psát komentáře, nebo klidně i mě soukromně. Kdybyste třeba chtěli vidět, co by bylo super na serveru a tak. A takže jo, to je asi teda všechno k tomuhle videu. Tady se toho teda moc nestalo, ale příště už teda budeme stavět a určitě ještě něco dalšího. Takže se mějte hezky a ahoj!